Zdravím vás v dalším tutoriálu, ve kterém si ukážeme rozdíl mezi info decal a info overlay. Takže info decal máme zde. Máme zrovna tady nějakou texturu. A info overlay máme zde. Takže když se podíváme, info decal máme zde, info overlay máme zde. Rozdíl mezi info decal a info overlay je takový, že info decal se nedá zmenšit, nedá se otáčet a má prostě celkově málo nastavení. Zatímco info overlay se dá zvětšovat, dá se otáčet, ale zase může se v mapě použít maximálně 512krát. A takto. No. Takže. Co teda dál? Info decal se převážně používá například na díry. Hole. Což si můžeme třeba všimnout tady na mapě Dust 2. Že tam bývají takovéhle díry. A jeho nevýhodou je taková, že například pokud bychom sem dali grafit. Ano, nějaký větší. Takže pokud bychom dali info decal grafit takto. A zde bychom měli například ve sporu displacements neboli terrain. Tak info decal má v oblibě to, že se rad buguje ve stylu na displacement, nevím, možná i zem, klasickou. A to tak, že máme ho nejenom na zdi, ale máme ho i na zemi. Bugnutý ještě ho, tam máme obrácení a takto. Takže, to je bugování toho. No, takže, jak jsem řekl, info overlay maximálně použít v mapě 512krát. No, a co tady máme dále? Také můžeme použít, jako nastavujeme si tady o info overlay texturu, to samé jako u info decal, taky můžeme se nastavit texturu. A potom tady máme prioritu, která textura bude renderována, když jsou třeba dvě překryté. Jedna bude mít prioritu 0, druhá bude mít jedničku, takže znamená, že ta, co má jedničku, bude na povrchu a ta, co má 0, bude pod ní. Což si vysvětlíme ještě, ukážeme. A tak. Takže ještě než si ukážeme ty priority v texturách, nebo ukážeme si to hned. Takže vytvoříme si teda nějaký ten grafit na zdi. Například sem to plácnem. Tak zde si nastavíme nulu a překryjeme to nějakým dalším, takže například píšu paint a plácnu sem toto. Tak tuto barvu nepovedenou a napíšu sem jedničku. Můžu to napsat od jedničky od 0 do 3. Takže. Takto. Takže teďka bude to nastavené tak, že grafit má prioritu 0, tato bílá barva má prioritu 1. Takže grafit bude v pozadí a tato bílá barva bude v popředí. Takže teďka, jak to vidíme, tak to bude i v CSGO. Uděláme to naopak, že bude grafit v popředí a ta bílá barva v pozadí. Takže uděláme první bílou barvu. No, vezmeme takhle nějakou jinou, třeba tuto, i když oni jsou všichni stejná. No, ta je taková. Taková nic moc. Tak. Teďka se můžeme všimnout, že nám to končí zde. Což nám končí díky tomuhle. A jak říkám, možná jsem to zmínil, možná ne. Zde to má Bruce Faces, takže dá se to přesně plácnout na určitou stěnu. Nemůže se nám stát, jako jsme si zde řekli, info decal, že se nám může bugovat na zem nebo na displacement.
To se nám u info overlay nemůže stát, díky tomu, že zde můžeme přesně dát, na kterou tvář zdi to vlastně dáme. Takže zde musíme kliknout zde. No, máme zde zakliklou jenom tuto zeď. Abychom označili tuto, držíme CTRL, klikneme, dáme použít a už to máme i zde. Takže já ještě tuto texturu zvětším. Zvětším je tak, že jednoduše tak to zvětším. No. A teďka tady na ní hodím ten grafit. Hodím na ní třeba toto. Opět trik, no. Tak už to udělám. Takto. Tak. Teďka tady nastavíme, že tady bude mít prioritu 0 a tohle bude mít prioritu 1, aby to bylo v popředí. Tak. Ještě si ukážeme jednu věc, a to takovou, že no, tohle bychom mohli smazat. Nebo ne, necháme to tady. Teďka si ještě ukážeme takovou věc z info overlay, že napíšeme tire, jakože pneumatiky, a plácneme to pomocí info overlay na zem a uděláme zde dvoje. Tak. Máme tady zakliklé texture lock, takže teďka, když to roztáhnu, bude to rozmazané. A pokud si to vypnu a roztáhnu to, tak vidím, že to mám krásně hezké. Takže já to můžu libovolně roztáhnout a budu to mít hezké. Takže se mi to jenom prodlužuje, ta textura. Takto. Takže. Takže takto. Teďka, pokud bych chtěl na to napojit nějakou další, třeba z boku, tak jednoduše to udělám tak, že si skopíruji. No, neskopíruji. Vytvořím si novou, plácnu to sem. A tak to si to například otočím. Zkusím to nějak přiblížit. No, tady musíme dát nový brush face. Tak. takže. Teďka, abychom to tady krásně spojili, označíme si oboje info overlay, takže toto a tento. Následně kliknu zde na tohle. A následně držím shift, kliknu na tento bod, bílý, z červená a přetáhnu sem. Můžu, jak vidím, tam mi to takhle hned automaticky na to přichycuje. Takže až to takhle z červená, takže pustím myš, shift a vlastně se mi to takhle na to přilepí. To samé udělám s tímto bodem, držím shift, kliknu, posunu, z červená mi to, pustím myš, pustím shift a jak vidím, krásně se mi to tady přelepilo na to. Takže takto. Tady si to můžu trošičku zmenšit. No, to jsem dělal. Tady, ne? A zpět. Musím zde. Aby to tady zbytečně přečovalo do toho. A takto. A zde si to ještě zapnu si texture lock. A zde si to ještě více roztáhnu, abychom viděli ve hře, jak je to hnusně rozmazané. I když to vidíme zde, tak abychom to viděli i ve hře. Takže. Zkompilujeme si mapu a uvidíme, jak to vypadá ve hře. Takže jsme zkompilovali mapu. Jak můžeme si všimnout, zde máme info overlay. Zde máme info decal. Jak si můžeme všimnout, je to taky nepřiměřeně moc velké. Info overlay se dá pouze zmenšit, info decal se dá pouze zmenšit tak, že se upraví ve tečka vmt. Ale tak těžko můžeme opravit oficiální textury od Valve, to bychom si je museli vytvořit znovu. Změnit adresy a upravit, ale tak je to zbytečné, když máme info overlay.
Tak. Tady si můžeme všimnout děra. No, tak aby se skončilo warm-up ve hře, jak vy už nevidíte. Takže zde si na zdi můžete všimnout děra, které se, jak jsem už říkal, které se už používají i na mapě Dust 2. Jsou to infodekal a takto. Zde si taky můžeme všimnout infodekal. Teď si nejsem jistý, jestli je tohle infodekal nebo infohroly. Ale tímhle jsem se stihla. Sakra. Tímhle jsem si jistý na 100%. No, ale to nevadí. Jdeme dál. Zde máme teda ty pneumatiky. Jak jsem říkal, když máme zapnutý texture lock, tak když to dostáhneme, tak se nám to takhle hnusně rozmaže. Zde to máme, když to máme vyplé, tak to vůbec nemáme roztáhlé, rozmazané. A zde vidíme, jak jsme si to krásně spojili. Sice tedy, no, je to hezké. No, dále tady máme dvě teda možnosti. Zde jsme si nastavili to, že grafit bude vzadu a ta bílá barva bude v popředí. Což, jak jsme si nastavili, tak to i funguje. Zde jsme si nastavili to, že bílé bude vzadu a grafit bude v popředí. Což, jak jsme si nastavili, tak opět funguje. Takže, takto. Snad jste se naučili dneska něco nového. A uvidíme se u příštích tutoriálů.